Tak dobrý den. Rychlé čtení považuji za zážitost zcela okrajovou a nevýznamnou, ale je to docela dobrá hračičkojní zážitost, na kterou se dá dobře pověsit informační gramotnost, částečně čtenářská gramotnost a lidi samozřejmě uživatele, čtenáře, tato technika přitahuje. Osobně nezdílím moc názory demonizování těchto metod rychlého čtení, nebo jak se říká rychločtení, racionálního čtení, dynamického čtení. Osobně bych se spíš klonil k tomu, abychom četli samozřejmě pozorně a rychlostí, jakou chceme. Nicméně v záplavě informačních zdrojů, které tedy nás ve 20. a 21. století obklopují, je potřeba umět informace třídit, umět informace rozlišovat, co je podstatné, nepodstatné, vytipovat takzvané informační jádro. V zásadě tedy problematika rychlého čtení je zajímavá nejenom pro vlastní uživatele, ale je zajímavá samozřejmě pro informační profesionály. Já se tam malinko zastavím, mohli bychom u toho strávit hodiny a hodiny. Nechtěl jsem to vzít jenom třeba z hlediska statistik a online learningu, ale ty věci porovnat, když se potom budete ptát třeba v kuloárech, pokud by vás to zajímalo, nebo po skončení příspěvku, budu rád, ale chtěl jsem to tedy vzít jako komplexní zážitost, protože rychlé čtení bývá vyhodnocováno jako povrchní metoda. A ona samozřejmě tím, že se publikuje řada věcí v takových zdrojích typu staňte se manažerem za 10 minut, napište diplomovou práci za týden a píše se o vlastně technikách rychlého čtení v superlativech, které potom neodpovídají samozřejmě kognitivním schopnostem lidí a ti lidé potom jsou zklamáni, že ta technika nefunguje. Je to technika, která samozřejmě funguje jako u každé jiné metody. Osobně se kloním k jedinému didaktickému principu slovy Marka Twaina. Trénink je všechno, i květák není nic jiného než dobře vycepované zelí. To znamená, je to zážitost, kdy musí ten uživatel nebo ten adept toho kurzu trénovat. A to se mnoha lidem nechce, samozřejmě. To znamená, není to zázračný norimberský trichtýř, který by samozřejmě nám poskytl schopnosti bez práce. Na druhou stranu to není metoda, která by byla zázračná, to znamená, zvládne ji v podstatě téměř naprosto každý. To znamená, kdybychom vzali Gaussovou křivku, tak někteří lidé se zlepší třeba mnohonásobně, někteří jsou v tom peletonu třeba 50-100% zlepšení a někteří lidé jsou samozřejmě vůči metodě rezistentní, jak to bývá samozřejmě jako v každé nějaké zážitosti. Musím říci, já o tom by nechtěl hovořit, ale velmi dobře se mi tato metoda zakomponovala do informační gramotnosti. To znamená, je to navázáno potom na další hlubší témata informační gramotnosti, třeba práce s informačními zdroji, to znamená strategie rychlého čtení a efektivní využívání informací. To znamená, je to dobrý katalyzátor, který tedy svým způsobem je zajímavý pro akademické prostředí, ale musím říci tedy, že oni jeví zájem velmi podnikové prostředí. Pojďme dále jenom velmi rychle. Dá se zakomponovat do informační gramotnosti jako celek. Tady je takový nástin koncepce, je to pracovní věc. Poprvé byla vlastně představena na poradě knihovníků a informačních pracovníků Univerzity Karlovy, posléze na mezinárodním semináři věnovaného informační gramotnosti AJATUL, což je asociace mezinárodní univerzit, univerzitních knihoven, dříve technických knihoven. A v podstatě v každém tom sektoru, to nebudu teďka vysvětlovat, se v podstatě dá tato metoda uplatnit. Tato metoda
je zajímavá i po té teoretické stránce, kdy například časopis, který tedy má impact faktor citačního rejstříku, Journal of Documentation, což je pro mnohé z vás známý časopis, přinesl celou řadu publikací a mimo jiné já jsem vybral z roku 1991 článek, který tedy zmiňuje metodu racionálního čtení a jak je důležitá pro lidi, co indexují dokumenty, to znamená v podstatě je to metoda i vhodná pro katalogizátory, metoda vhodná pro indexátory, pro lidi, kteří dělají obsahovou analýzu dokumentů. Nebudeme se u toho zastavovat, půjdeme dál. Určitě tedy nemůžeme, teď budou samozřejmě ty slajdy procházet trochu rychleji, já jsem je tam chtěl do toho kontextu, abyste viděli, že to není jenom izolovaná technika, ale že to má souvislosti. To znamená, můžeme v podstatě pracovat s informacemi vytříděně na té osobní úrovni. To znamená, strojové prostředky nám pomáhají vytřídit informace, abychom zvládli onu informační krizi. K tomu se používají různé filtry. Ty filtry samozřejmě nejsou dokonalé, ale stejně nám zbývá mnoho věcí, které musíme umět vytřídit na té osobní úrovni a přistupujeme k tomu s určitými osobními schopnostmi a vlastnostmi. Určitě nemůžeme tedy zážitost dokumentové komunikace ignorovat, protože v tom prostředí akademickém i v tom prostředí, dá se říci, té praxe, nechci říci biznisového, aby to třeba nějakým způsobem nedráždilo, se nachází samozřejmě svět poměrně ve velkém konkurenčním prostředí, to znamená ekonomiky světové, lidé, univerzity, všichni soutěží a samozřejmě není možno tedy ignorovat dokumentovou komunikaci. Toto jenom projdu, jenom chci říct, že to souvisí například třeba i s informační hygienou, souvisí to potažmo i s informační ekologií, souvisí to tedy s tím osobním výběrem dokumentů. Nikdo nepochybuje, že se dneska hovoří o takzvaném přehlcení informacemi. Je to zážitost, kterou zkoumají psychologové, pedagogové a samozřejmě náš obor se tím zabývá. To znamená, lidé na to reagují různě a zase si myslím tedy, že metody racionálního čtení, což bych vzal jako nadmnožinu toho rychlého čtení, mohou částečně pomoci. Určitě tedy není potřeba vidět ty věci dramaticky. V zásadě, když i vidíme, jak se třeba hodnotí publikační výstupy, jak se hodnotí třeba věda, tak víme, že toho původního jádra je málo. To znamená, samozřejmě publikační boom je způsoben celou řadou faktorů, včetně těch hodnotících. To znamená, není těch informací zase nadbytek, jak si můžeme myslet. Takže tam optimismus je na místě. A určitě tedy tou dílčí možností je zvládnutí metod výběru z textu, například metodami čtení. Je docela dobré přistupovat k tomu s určitými rozumnými představami, ne teda očekávat cíle, které jsou nereálné. Rychlosti čtení také nesvědčí třeba o inteligenčních schopnostech člověka. To bychom museli svým způsobem odsoudit všechny třeba dyslektiky. To je samozřejmě nesmysl. To znamená, vůbec tam není přímý vztah mezi inteligenčními schopnostmi a schopnostmi číst. Samozřejmě jako u řady jedinců tomu tak je, ale samozřejmě tam ten přímý vztah není. To znamená, mnoho lidí je stresováno textem, konec konců výzkumy mezinárodní, kterých se Česká republika účastní, konstatují, že třeba schopnosti českých žáků v interpretaci textu se zhoršují, to znamená ta schopnost
schopnost porozumět, kriticky zpracovat text, samozřejmě v dnešní době upadá. Co je příčinou nyní předmětem tohoto příspěvku? Pojďme dál. Rychlé čtení musí mít nějaké podmínky. Zapomeňte, že rychlé čtení se dá aplikovat na těžké texty. Texty se dají měřit. Já bych připomněl problematiku, která je velmi zajímavá po teoretické stránce, vzorce čtivosti. To jsou poměrně docela zajímavé zážitosti. U textu můžete hodnotit čtivost, čitelnost. Čtivost je jakousi nadmnožinou té čitelnosti. Čitelnost se pojí spíše k těm formálním znakům textu. Čtivost samozřejmě k těm obsahovým. A vzorce čtivosti mimo jiné tedy i v tom českém, respektive československém prostředí se před lety uplatnil tzv. Mistríků vzorec čtivosti. Zabývali se tím lidé i v našem oboru, lidé, kteří byli na rozhraní informační vědy, pedagogiky, zmínil bych například docenta Vladimíra Smetáčka, který třeba se zabýval právě výzkumy čtenářství a i vzorce čtivosti byly pro něj zajímavé z hlediska právě nějakých výzkumů kolem zpracování textových informací, včetně překladových systémů. Co rychlé čtení, nebo čím je umožněno? Je umožněno redundancí. Z výzkumu, který byl v roce 1972 uveřejný časopise Naučno technicheska a informácia séria Adin, tak bylo konstatováno a je to tam vlastně dokumentováno, že průměrný vědecko-technický text je ze 75% redundantní, to znamená, stačilo by přečíst jednu čtvrtinu otázky, kterou, že samozřejmě, to znamená, že redundance je základní podmínkou pro to, abychom uplatnili efektivní metody čtení, určitě vnitřní rezervy lidského mozku, to máme vždycky, a samozřejmě jsou nedostatky tradičních metod čtení. Velmi se mi líbí model Fina Vitaniemiho, který se na proces čtení, včetně rychlosti, dívá tedy jako na zážitost integrálního výkonu dvou takovou, dá se říct, fázovou zážitost. Je to taková samozřejmě jenom dohoda. Ty modely různé nejsou, nebo ta příroda není tak primitivní, aby připadala na podobná řešení jako výzkumní pracovníci. Nicméně musíme se na něčem jaksi dohodnout. Tak se mi líbí právě, že tady se ten proces dává do percepční části a do procesu chápání. Kde se vlastně uplatňují kurzy rychlého čtení, včetně online learningových zátostí, je zejména ten percepční proces, kdy tam patří například práce s rozšířením zrakového rozpětí nebo snížením počtu fixací na řádku. Ale samozřejmě i v tom procesu chápání jsou tam potom značné tedy vlivy, nicméně zejména v tom percepčním procesu. Zajímavé by bylo z ruské školy rychlého čtení autorů Andreje Chromov-Kuzněcov kybernetický model čtení. Tam jenom ukazuje například ty prostřední dva bloky, takhle jsem to překládal, je to také samozřejmě také nazváno komplikovaně, blok kanálu řečově pohybového analyzátoru, blok kanálu řečově sluchového analyzátoru, v zásadě jde o artikulační vlivy, to znamená, artikulační vlivy nás při čtení zpomalují a vlastně text je prohovořen, jsou zapojen samozřejmě motorický aparát, posloucháme se a tento proces má samozřejmě nebo tyto procesy samozřejmě pracují s jinou propustností, než když informace vizuální jde přímo tedy do zpracování mozku. Ten kybernetický model čtení tedy ukazuje, že vyřazení těch prostředních dvou bloků může zrychlit proces čtení. Samozřejmě není pro každého, to znamená třeba u dětí to není dobře, protože děti potřebují rozvíjet takzvanou aktivní slovní zásobu a metody rychlého čtení pro ně nejsou vhodné, to by byla jiná zážitost. Určitě tedy nebudu se zastavovat u diagnostiky a nápravy čtenářských návyků, ale toto bývají třeba základní taková nechci z negativa, ale určité zlozvyky v našem čtení v té dospělosti, kdy se třeba v textu vracíme, nevyužíváme, a mám tam překlep, omlouvám se, nevyužíváme zrakové rozpětí, a samozřejmě do toho jdou i ty zátosti spojené s obsahem, to znamená třeba naše čtení je necílové a potom v době multitaskingu, v době tedy rozdělení pozornosti na mnoho podnětů, samozřejmě trpí naše pozornost, která samozřejmě při čtení je důležitá a
hypertext to jenom zvyšuje, to znamená, odskok je snadný, ale nikdo vlastně v zásadě nedočte text do konce. Historicky čtení, první kurz byl v roce 1925 klasickou metodou profesor Walter Pitkin na Kolumbijské univerzitě v New Yorku, v roce 1929 první publikace, taková rozsáhlejší, můžeme přeskákat, ale pozor, blížíme se k tomu vlastně dnešnímu informačnímu věku. O problematiku čtení zkoumají i obory typu typografie, i v té klasické podobě, pozor, i počítačová typografie, a velmi se o tuto oblast zajímá mezioborová disciplína Human Computer Interaction, kdy například ti, kteří navrhují uživatelská rozhraní, se problematikou vnímání textu velmi zajímají. Je k tomu vedená celá řada i výzkumu, to znamená v oblasti třeba počítačové vědy se dá nalézt řada článků spojených tedy se zkoumáním rychlosti čtení ve vztahu třeba právě k percepci textu z obrazovek a podobných zobrazovacích jednotek. Toto mohu přeskočit celkem, jenom to ukazuje, že máme nějaký pasivní, aktivní přístup a pomalinku se budeme se dostávat té online learningové zážitosti. Jestli dneska čteme z elektronické předlohy nebo tištěné předlohy, není důležité. Dříve ty výzkumy ukazovaly, že asi o 30 až 50% čtení z obrazovky je pomalejší, ale to byla doba, kdy zobrazovací jednotky byly úplně jiné a dneska samozřejmě se ty zobrazovací jednotky změnily. To znamená, nelze tedy paušalizovat to, co bylo zkoumáno před desítkami let, třeba v 80. letech. Autor Dylan třeba v roce 84 zkoumal právě reading from paper versus reading from screen, tak to jsou věci, které jsou dneska nepoužitelné, můžeme jenom z nich dělat nějaké závěry, ale rozhodně zobrazovací jednotky se změnily. V roce 2012 Michal Zwinger dal dohromady tým a ideu podpořit vlastně metody rychlého čtení online learningovou zážitostí. Do té doby byly nějaké počítačové programy, ale toto je skutečný online learningový program a i v té kategorii masivních e-learningových zážitostí, kdy tedy samozřejmě mělo to i nějaká ocenění, a tady bych už začal být buď to pozitivní i malinko kritický, tedy negativní, že jak to je právě v dobytí severního pólu, všichni jsou nápadem nadšení, ale nikdo se nechtěl výpravy zúčastnit. To znamená, lidé nemají často vůli dokončit tyto kurzy, takže já jsem si zkusil třeba studentům nabídnout, že by si mohli ke klasické verzi kurzu udělat online learningový. Jak si myslíte, že to dopadne? Jako, samozřejmě to udělali jako 3 lidi asi z 35. Jo, to znamená, to nemá smysl vůbec žádnou, ani žádné výsledky nedostanete. To je v podstatě na dobrovolné bázi. Pokud něco chcete, musí tam být určitá nátlaková metoda, takže to jsem jako očekával, takže příště už to bylo povinně. Do té doby, samozřejmě, když chcete, aby student něco udělal, musí za to dostat kredity, jinak není motivován, jako úplně tomu rozumím. To znamená, povinná účast způsobila to, že se vytvořila poměrně tvrdá data a docela zajímavé výsledky. Těch výsledků to by mohlo být celá řada. Teď odkážu na zážitost starou 2 roky, ne, že bych neměl novější údaje, to jsme s Michalem Zwingerem a jeho týmem konzultovali, ale jenom, že tady už je to záto zpracovaná, abyste věděli, v jakých skupinách to probíhalo. To znamená, v 16 lekcích vidíte, že se dá zlepšit v podstatě třeba i na tu zážitost 650 slov za minutu, já tam mám potom ještě nějaké zážitosti rekordů, většinou se pohybují ti lidé v tom pásmu třeba někde právě těch 400 až třeba 700 slov za minutu. Je samozřejmě ovlivněna chápavost a i v tomto případě narostla v roce 2013, ona se může snížit, ale 80% tzv. Míry zapamatování chápavosti je velmi slušný výsledek, pedagogický cíl je 60%. Dále vidíte, že v tomto případě se
se z průměrné rychlosti 231 slov, studenti zlepšili na průměrnou rychlost 570 slov. Ta data jsou samozřejmě jenom z několika desítek účastníků, to znamená určitě by samozřejmě jsou ta data pro třeba všechny absolvující, také to tam třeba bude vidět, ale jenom chci ukázat, že ta metoda je účinná. Co ta metoda převezme? Ona převezme takové ty metody drillového výcviku těch studentů. To znamená, když jsem vedl kurz klasickou metodou, tak je člověk na ty studenty hodný. To znamená, cvičil byste, jako, jo, to je hezké, že cvičíte. Ten systém vás honí. On je laskavý, ten systém, ale on vám nic neodpustí. On vás didakticky nepustí dále, dokud tyto věci nesplníte. A samozřejmě to má celou řadu dalších výhod. Ukazuje to tedy i v porovnání, tedy zase vidíte, že třeba všichni, že tam je malinký, třeba to jsou malinké rozdíly, 81%, 82%, všichni ti uživatelé toho systému vůči tedy studentům Ústavu informačních studií a knihovnictví bakalářského programu prvního ročníku, na kterých se experimentovalo. Ale vidíte, že studenti z průměrné rychlosti 231 slov se dostal na těch 570, bylo už zmíněno. Doktorantku jsem poprosil, aby vyhodnotila nějaké dotazníky. Ty dotazníky nejsou reprezentativní, berte to jako sondu, protože 34 studentů a 16 odpovědí v tomto případě není jako samozřejmě reprezentativním vzorkem, ale ukazuje z toho se, že ti studenti o tu metodu jevili zájem, dokonce tedy preferovali tu elektronickou podobu, tím neznamená, není řečeno, že se neguje ta klasická podoba. Ta frontální výuka má obrovský význam, dokonce podniky ji upřednostňují, podniky dokonce chtějí dokonce tu frontální výuku a tu onlineovou verzi, jako říkají, no to je nám moc dlouho, my chceme, aby ti lidé třeba v rámci nějakých teambuildingových akcí strávili víkend a viděli ty výsledky. Pro nás metoda měsíčního intervalu je příliš dlouhá, můžeme to nabídnout. Když se jim to nabídne, lidé to neudělají, musí tam být zase nějaké metody motivační a ta motivace můžete v podstatě, jako když řeknete, nemusíte. Takže tady jsou potom srovnány ty klasické, klasická metoda a metoda onlearningu. Tam je výhoda, že ta metoda onlearningu může být masová, nemusí být přítomen lektor, ale nejosvědčenější je metoda takzvaného toho blended learning, to znamená ty hybridní kurzy, kdy začátek je třeba veden klasickou metodou, potom třeba měsíc uživatel je trápen s tím systémem, ale on je trápen příjemně, celkem oni to mají rádi. Ti studenti nakonec nejdříve to samozřejmě jsou nedůvěřiví k tomu, nepustili by se, ale nakonec jsou tedy rádi, že tyto věci absolvovali. Ta motivace je také zajímavá, můžeme přeskočit a určitě tedy vidíme, jaké jsou třeba zlepšení, vidíme, co třeba rušilo studenty, jak odpovídali, to jsou takové jenom jako sondy, s tím, že systém je vlastně vnímán pozitivně. A já se blížím k závěru, ty statistiky nejsou úplně důležité, abych vás tady zahrnoval čísly, vidíte tedy ovšem, že ta zlepšení tam jsou. A jenom bych vzal zpětnou vazbu rekordmanky, kterou poskytla a mně se jako líbila a není to, jak si tedy, jako aby to byla chvála toho kurzu. Ta rekordmanka byla nadprůměrná, ona to není úplný rekord, ale 1113 slov za minutu a studentka informační studia knihovnictví. A byl to kurz teďka v lednu 2016, únor a říká, musím říct, že vy to vidíte, to znamená zvykla si trénovat, ví samozřejmě, že tam musí zapojit vůli, to znamená, že musí se přistoupit poctivě a vlastně toto hodnotí celkově pozitivně. Je to subjektivní názor na kurz, ale jsme opět o toho, že všichni byli nápadem nadšení, ale nikdo se nechtěl výpravy zúčastnit. To je největší úskalí podle mě online learningového kurzu. To znamená, pokud tam není metoda sklizně v podobě kreditů a podobně, jako studenti při vší lásce k ním, jak je máme rádi, jsou jak voda, co jim umožníte, to samozřejmě ty studenti samozřejmě všude vlastně jak na to budou reagovat, to znamená, že když
jim řekneme, že mohou, nezúčastní se. Kurs je dispozitiv v knihovnách zcela zdarma. Knihovny se mohou přihlásit, to znamená na adrese knihovna rozeštice.cz, jsou podmínky, jak se k tomu dostat. To znamená, je to, má to takovou nějakou humanistickou dimenzi toho projektu, to se mi velmi líbí. Jinak to samozřejmě musí mít business model, vyhrálo to samozřejmě startupovou zážitost, která jako je napojena na vlastně podporu mladých projektů podnikatelských, tak je jasné, že tam musí být business model a ten systém se nemá rozdávat. Zkusili jsme to rozdávat, prosím vás, když to rozdáte, ti lidé to neabsolvují, neváží si toho, to je taky zajímavá zážitost, jo? To znamená, musí tam být nějaká samozřejmě motivace. Já se omlouvám, Michale, jsem malinko přetáhl, chtěl jsem vzít do kontextu, nechtěl jsem tam dát ty statistiky, chtěl jsem říct, že to je metoda, která není tedy povrchní, není nereálná, ale zároveň nepřeceňujeme a když chceme, klidně čtěme pomalu, ale pro vytřídění, rozhodování, co je podstatné, můžeme zapojit techniky racionálního čtení. Děkuji za pozornost. Tak dobrý den, mé jméno je John Guilfoe a na dnešek jsem si připravil prezentaci na téma role knihoven v době online vzdělávání. Proč tady vlastně mluvím? Já jsem prezident spolku Nugis Finem, což je vzdělávací instituce, která se snaží nějak propagovat znalost práva a snaží se zejména v právní oblasti vysvětlovat nějaké základní a nejčastější problémy, které se vyskytují. Proč zrovna právo? Drtivá většina našich členů jsou právě právníci, ať už studující nebo teďka čerstvě vystudovaní. A my jsme si v podstatě uvědomili jednu věc, a to, že častokrát se stává, že do advokátních kanceláří přichází lidi s problémy, kterým se dalo velice snadno předejít a které už se častokrát nedají řešit na úrovni toho advokáta, že už ani advokát jim často není schopen pomoci. A my jsme si řekli, že ona ta prevence je častokrát velice efektivní a možná dokáže být i důležitější a snadnější, než potom hasit ty problémy, které s tím mohou vznikat. My máme asi čtyři projekty, asi čtyři takové hlavní projekty, kterým se věnujeme. A právě těmito projekty jsme se snažili tu právní vzdělanost zlepšit. Prvním z nich jsou, že chodíme přednášet na základní a střední školy a už ve školním věku dětem vysvětlujeme, jakým způsobem právní systém funguje a jak ho využívat ke svému prospěchu. Dále o právu píšeme na našem serveru Jurium, který už naopak zase cílí na to dospělé publikum a zde píšeme velice srozumitelnou a laickou formou o tom, jak právo vypadá. Dále pořádáme přednášky a workshopy na právní témata, ale v neposlední řadě, a to je v podstatě i ten důvod, proč tady dneska přednáším, je naše platforma Nostis, což je platforma pro hromadné online kurzy. A to byla právě jedna z těch metod, kterou jsme se rozhodli využít a hnedka v první části prezentace vám řeknu, proč jsme se rozhodli využívat právě online kurzy k tomu, abychom předávali tady tyto znalosti. Já bych v prvé řadě strašně rád poděkoval Františkovi za to, že jak nádherně tady zhrnul to, jak se vytváří videokurzy a jaké to má v podstatě výhody, jaké to má nevýhody, jaké jsou ta kritéria, která my musíme zohledňovat během toho, co ty kurzy vytváříme. Já tady v tomto budu v podstatě do jedné míry abstraktnější a do jedné míry konkrétnější, protože co se týče té abstrakce, tak já vám se tak nějak jako pokusím zhrnout naše úvahy, které směřovaly k tomu, jak jsme se rozhodli vytvářet ty kurzy na základě toho, jak lidský mozek zpracovává informace a jak v podstatě v dnešní době dochází k určitým jevům, které spočívají v zahlcení informacemi, které přichází a podobně. Tady toto je v podstatě ta základní křivka, ze které vycházíme. Ona má vidíte tady dva grafy, vidíte tady ten horní graf, který má v podstatě exponenciální růst a který ukazuje, že počet informací, které jsou k dispozici, v podstatě exponenciálně roste. Je rok od roku větší. A na druhou stranu tam máme spodní křivku, která ukazuje počet informací, který je schopen lidský mozek a jeden jednotlivec zpracovat. A jak vidíte, tak ta křivka je prakticky lineární, skoro vůbec neroste. A právě protože jsme na knihovnické konferenci, tak jako příklad uvedu právě knihovny. Tady toto je Dublinská knihovna a vidíte, kolik obsahu tady v té knihovně najdete. To je knížek, který prostě není schopen nikdy nikdo za svůj život přečíst, není schopen nikdy nikdo za svůj život zpracovat. A ukazuje to v podstatě i tady tento graf, který sleduje počet vydaných knih,
od roku 1800 do roku 2000, a to jsou jenom knížky, to nemluvím o dalších zdrojích, jakože víme, že zrovna dnešní generace moc těm knížkám neholduje a že se na ně valí daleko jiné zdroje, které mají ten problém. A vidíte, jak obrovským množstvím tady toto narůstalo. Třeba, abych to uvedl na konkrétních příkladech, tak tady máte počet knížek, který vyšly v roce 2009 a bylo jich přes milion. A za 4 roky předtím, v roce 2005, bylo 3x méně, to znamená, že ono se to za 4 roky strojnásobilo. A za půlku roku, a to zdůrazňuji, že pouze za půlku roku 2016, už bylo publikováno přes 1 100 000 knih. Dokonce vám tady ukazuji webovou stránku, kde se na to můžete podívat, jak obrovsky roste ten počet informací, které tady máme. Na druhou stranu ta druhá křivka ukazuje nějaké kognitivní maximum, ukazuje to, kolik je schopen ten jeden jedinec pojmout informací. A zde máme to, že den má stále 24 hodin, rok má stále 365 dní. Máme neustále stejný mozek, který funguje na stejných principech, je schopen fungovat jenom v určitou dobu, za určitých podmínek, má stále stejné schopnosti pojímání informací, jejich reprodukce. A dalším problémem, který na to navazuje, je, že musíme rozlišovat mezi informacemi a znalostmi. Že v podstatě pouze to, že se na nás chrlí informace, tak ještě neznamená, že si z toho skutečně něco odneseme, že to budeme moci využít, ale že znalosti jsou v podstatě jakýmsi propojením těch informací, které se na nás chrlí. Takže z toho nám v podstatě vyplývá, že takové základní tři myšlenkové operace, kterých se musí každý dopustit, aby mu něco, aby se něco dozvěděl, aby se naučil něco nového, tak je, že musí informaci umět vyhledat. Dále musí být schopen tu informaci pochopit, aby mu k něčemu byla, a následně je třeba tady tuto informaci zařadit do nějakého kontextu, aby byla hodnotná. A abych to já tady jenom nepřednášel, tak naschvál zkuste mi říct, z jakého důvodu studenti v dnešní době preferují Wikipedii nad knížkami. Jaký je ten hlavní rozdíl, proč jdou zrovna do Wikipedie? Výborně, rychlejší přístup, rychlejší informace, ano. Ano, ještě něco? Propojenost těch stránek, že se člověk dostane k dalšímu relevantnímu obsahu. Přesně, přesně. Výborně, děkuji za ty odpovědi. Já jsem si tady co mě včera napadlo, tak jsem si tady takhle sepsal. A ono skutečně, když si to uvědomíte, že když někdo hledá nějakou odpověď, tak on chce tu odpověď pravidelně rychle, on se chce něco rychle dozvědět. A vzhledem k tomu, že Wikipedie nabízí a stala se prvním odkazem vždycky při vyhledávání v Google, tak prostě okamžitě víte to, co potřebujete vědět. Můžeme se bavit o nějaké kvalitě informací v tom rozdílu, který tam v tom je, ale jde tam primárně o to, že je to prostě snadno dostupná informace. Oproti tomu, když bych musel jít do knihovny, když bych musel hledat v tom absolutně obrovském množství těch informací a těch datových zdrojů, na které knihovníci musí pořádat v podstatě semináře, aby se lidé v tom naučili vyhledávat. V tom je v podstatě ten hlavní rozdíl. To znamená, že my, když jsme chtěli konstruovat naše kurzy, tak jsme vzali do úvahy tady tyto tři hlavní hypotézy. A to je to, že jsme si řekli, že informací je v podstatě spíše nadbytek než nedostatek. A že ten hlavní problém, který s informacemi máme, není v tom, že by byl právě nedostatek, ale spíš v tom, že máme problém odlišit ty zaručené informace od těch nezaručených, nějakou tu pravdivost od té nepravdivosti. A dále třetí věc je, že ne všechny nepravdivé informace jsou škodlivé. Neproti všem těm nepravdivým informacím má smysl bojovat, protože některé z nich jsou prostě úplně marginální v podstatě. A jak my jsme se rozhodli tedy na tyto tři hypotézy reagovat? Zaprvé jsme se rozhodli, že budeme spolupracovat s univerzitami, že v podstatě využijeme autorit, kterou mají univerzity. Já říkám univerzity, ale ono do velké míry chceme spolupracovat i s knihovnami a spolupracujeme i s knihovnami. My jsme se, a častokrát to zaznívalo ještě předtím, když jsme se připravovali na to, že budeme dělat kurzy, že univerzity a podobně se v podstatě nových vzdělávacích nástrojů bojí, že jim to v podstatě změní jejich paradigma, ve kterém oni fungují. To se nám absolutně nepotvrdilo. My máme obrovskou podporu ze strany naší univerzity a pedagogové sami za námi chodí a ptají se nás, jestli s námi můžou udělat kurz. Není to tak, že my bychom se museli doprošovat, že bychom je museli přesvědčovat. My jsme se skutečně ze začátku báli toho, že univerzity do tohoto nebudou chtít jít. Ale univerzity do tohoto šly a šly do toho se zápalem, který mě samotného velice překvapil. To znamená, že my se snažíme navenek demonstrovat kvalitu tím, že spolupracujeme s univerzitami. To je právě to, že když se chrlí hodně informací, tak zvýraznit některé informace můžete právě tím, že budete ukazovat autoritu, která za těma to informacema stojí.
Druhým bodem je, a František to taky zmínil, což je úplně výborný bod, nějaké vzdělávání máme aplikovat jenom tam, kde to má smysl. Stejně jako navrhujeme nějaké kurzy a snažíme se předat nějakou konkrétní znalost a dopředu si navrhujeme, co chceme předat, tak má smysl léčit právě jenom to, kde to bolí. Má smysl aplikovat a vzdělávat pouze v té oblasti, kde skutečně to má smysl, kde vidíme nějaký posun, že se tam něco změní, pokud tam budeme vzdělávat. A já to můžu nádherně uvést u nás na právnicích. Právničina je věc, která je častokrát o slovíčkách. My někoho peskujeme za to, že nerozlišuje dobu, že nerozlišuje lhůtu, že nerozlišuje zamítnutí a odmítnutí. To jsou přesně ty věci, které častokrát v akademickém prostředí se řeší. A uvedl jsem to pouze jako příklad z toho právnického prostředí, ale které třeba častokrát nemají smysl. A my jsme reagovali tím způsobem, že my když jsme si vytvářeli naše know-how, které chceme předávat těm studentům, ať už právě na těch základních školách nebo v těch online kurzech, tak jsme se rozhodli, že si budeme v podstatě analyzovat a že skočíme za advokátními kancelářemi a zeptáme se, co jsou ty nejčastější problémy, se kterými lidé chodí do advokátních kanceláří a s čím jim ty advokátní kanceláře už nejsou schopny poradit. To znamená, že my máme statistiku toho, s čím se chodí do advokátních kanceláří a na to jsme si naroubovali přesné řešení toho, jak to udělat, aby tady tyto problémy nebyly. Takže tady to byly hypotézy, ze kterých jsme vycházeli při tvorbě našich online kurzů a na základě kterých jsme se rozhodli, že chceme to dělat formou online kurzu. Teďka jsem si přidal nějaké statistiky o tom, jak to u nás zatím funguje. My jsme do této doby vytvořili 4 online kurzy, všechny z nich byly v právní oblasti, ačkoliv nyní už připravujeme i jiné právní kurzy, protože tu z jiných právních oblastí jako přírodních věd a podobně, protože my jsme si uvědomili, že ta nouze po nějakých znalostech a informacích není pouze v právní oblasti, že právo, neznalost práva někomu může zkazit život, jenže stejně tak může někomu zkazit život neznalost medicíny a to, že bude věřit někde nějakému šarlatánovi a podobně. To znamená, že my jsme se rozhodli, že to tady v tomto se budeme rozšiřovat, momentálně zatím máme jenom 4 právní kurzy. Ty kurzy mají typickou podobu hromadného online kurzu, máme tam ta videa. Absolutně se ztotožňuji opět s tím, co říkal František Dalecký v tom, že typický a ideální obsah toho videa je mezi 2 až 6 minutami. Tady toto potvrdili i výzkumy, které prováděla například jedna taky z největších platform pro hromadné online kurzy EDX, který právě výstup byl nějaké jejich analýzy, kterou publikovali na svém blogu, že největší impact a největší sledovanost mají právě ty jejich videa, která mají tady v tomto rozmezí. Kromě toho jsme se pokoušeli experimentovat, zkoušeli jsme zařadit i nějaká videa, která spočívala v nějaké debatě, že to nebyla klasická přednáška, ale že se tam 2 lidi spolu bavili a to zaznamenalo velký úspěch. Účastníci to hodnotili jako mnohem interaktivnější, jako mnohem zábavnější, takže tady v tomto chceme pokračovat. Pak tam máme typicky testy, které jsou v podstatě pro MOOCy také typické, s tím, že my se snažíme, aby ty testy byly vzdělávací nástroj sám o sobě. Nám nejde jenom o to, aby jsme získali nějakou svůj vlastní přehled, kolik ten daný uživatel získal bodů, aby jsme si řekli, jo, super, má tady ten počet bodů, tak mu za to dáme certifikát. Pro nás je to další vzdělávací nástroj. My se mu snažíme ukázat, co on neví a v případě, že na něco odpoví špatně, tak se mu rovnou odpoví. Tady na toto si odpověděl špatně, odpověděl si špatně z těchto důvodů. Takže si mu rovnou vysvětlíme, proč odpověděl špatně. Stejně tak ho odkážeme na nějaké video a ukážeme mu, tady si to můžeš ještě dozvědět správně, ještě si to zopakuj, dozvíš se ještě něco nového, líp to pochopíš. Kromě toho jsme tam zapojili eseje na klasickém systému peer assessment, to znamená, že navzájem si to studenti mezi sebou hodnotí a opět jsme tam potom sáhli z toho důvodu, že jsme si uvědomili, že ne vždy postačuje pouhý nějaký kvízový test k tomu, abychom pochopili, nebo abychom poznali, jestli ten daný člověk tomu rozumí, ale pro to pochopení je častokrát potřeba být schopen tu informaci nějakým způsobem vyprodukovat, dostat ji ze sebe, nějakým způsobem analyzovat nějakou situaci, proto jsme se pustili i do těch esejí. Když mám zhrnout nějaké statistiky, jak to zatím fungovalo, mě udělalo obrovskou radost, že v podstatě, toto jsou data z našeho kurzu Základní práva, který proběhl od ledna 2016 do asi půlku února 2016. A my jsme se během tady tohoto kurzu, tak jsme analyzovali veškeré informace, které jsme od těch studentů měli a mě udělalo velikou radost, že 39% všech studentů tam přišlo kvůli znalostem a 19% kvůli zvědavosti. Už jenom z toho důvodu, že tam ty lidi nepřišli, ačkoliv jsme to velice propagovali, že je možné za to získat certifikát, což je pro nás v podstatě taková psychologická odměna. Ale i přesto, že jsme to takhle propagovali, tak že takové množství lidí přišlo kvůli tomu, že bylo zvědavý, chtělo se dozvědět něco nového a přišli tam kvůli získání nějakých znalostí. To nás velice pozitivně překvapilo a byli jsme za to velice rádi.
Pak jsme analyzovali nějaký věk studentů, kteří nám tam chodí. Asi takovou největší skupinou jsou právě, a bylo to předpokládané, že to jsou studenti asi ve věku vysokoškolských studentů. Každopádně se tam objevovala docela i velká skupina lidí, kteří byli třeba 46 let, ve skupině 36 až 45. Takže to bylo taky velice pozitivní. Pak jsme analyzovali dosažené vzdělání. Zde vidíte, že asi zase největší skupina byla už skupina lidí, kteří získali vysokoškolské vzdělání, ale opět naší hlavní prioritou je spíš se zaměřovat na to střední vzdělání, kde už pracují, to znamená, že se nevzdělávají dál, nechtějí vysokoškolské vzdělání, a na to základní vzdělání, protože to je právě ta skupina lidí, která má nejčastěji problém se znalostí právních norem. A tady toto je pro nás úplně nejdůležitější metrika. Ačkoliv si uvědomuji, že pro vás jsem to mohl rozepsat a mohl jsem vám ukázat, co přesně je v tom jiné, tak pro nás je nejdůležitější tady toto. Protože cílem našeho projektu bylo vzdělávat veřejnost. My jsme nechtěli vzdělávat právníky, my jsme nechtěli ukazovat právo někomu, kdo už to právo zná, kdo měl možnost to studovat. My jsme chtěli, aby bylo možné vzdělávat i lidi, kteří se do kontaktu s právem skoro vůbec nedostali, nebo se do něj nedostali nikdy. A naším cílem je právě co nejvíc zvětšit tady tu kategorii jiné a poskytnout jim nějaké znalosti. Docela významnou kategorii toho jiné jsou například státní úředníci, za což já jsem strašně rád, protože státní úředníci mají častokrát veliké problémy se znalostí práva a jsem rád, že se aspoň touto formou dovzdělávají o tom, jak právo funguje. A pak jsme tady analyzovali, kdy se lidé chodí učit, to v podstatě není překvapivé, ale vypadá to tak, že lidé chodí v podstatě v průběhu celého dne, že i lidé, kteří pracují, tak sice se k tomu dostanou i večer, ale pravděpodobně to vykompenzují v těch ranních hodinách studenti, kteří normálně chodí do školy a učí se takhle. Pak jsme analyzovali odporovost účastníků, o tom opět hovořil František Dalecký, že ta odporovost účastníků při online kurzech je naprosto typická. Tam prostě pokud někoho nezahákujete hned, pokud ho hnedka nezaujmete a ten člověk nezačne plnit ten kurz, tak odchází. Tady na tomto grafu nevidíte těch původních účastníků, kteří si do toho kurzu zapsali, ale kteří nikdy nepřišli a nesplnili ani první lekci, tak bylo asi 2000. Jo, takže to je to množství, které tam bylo na začátku a v podstatě ti, co splnili první lekci, tak už jich bylo jen 550. To znamená, že tam byla 3/4 odpadovost účastníků ještě předtím, než vůbec viděli první video toho daného kurzu. Je to samozřejmě něco, nad čem my se ještě musíme zamyslet z hlediska user experience a z nějakého designu té stránky, jak je co nejvíc namotivovat k tomu, aby se toho kurzu skutečně zúčastnili. A nyní v podstatě taková poslední část mojí prezentace je, jak se může zapojit vaše knihovna. Knihovny mají obrovský benefit a mají ho historicky, že vždycky měli autoritu, měli v podstatě nějakou dominanci nad informacemi, spolu s univerzitami, spolu se školami. Vždycky byly nějakým místem, kde se ty informace předávaly, místem, kde ty informace byly kumulovány. Využívejte té autority. Právě v dnešní době, kdy máte obrovský chaos toho, kde jsou nějaké informace, kde těch informací se na vás může valit strašná hromada, tak právě knihovny a právě jiné instituce, které mají autoritu a můžou zdůrazňovat důležitost nějakých informací, mají obrovskou hodnotu. A já bych byl rád, kdyby tady tohoto se využívalo. Zároveň druhým bodem je, vytváříte různé úrovně obsahu. Ne na vysvětlení všeho je možné použít všech prostředků. Pokud se chci stát odborníkem v nějakém oboru, tak nic jiného než studium monografií a odborných článků mi v podstatě nezbývá. To prostě ty knihy budu muset používat. Právě to, že pokud se chci něčemu věnovat skutečně do hloubky, tak vytvářet na něco takového video obsah je prostě nereálné. Je potřeba tady toto prostě nastudovat. Na druhou stranu, pokud chcete zasáhnout velké množství lidí a poskytnout lidem základy, tak přednášky, ať už ve formě klasických přednášek, anebo ve formě videopřednášek, je úplně bomba. Funguje to výborně, lidský mozek tady na toto je mnohem líp připravený, mnohem líp se mu ty informace zpracovávají, pokud je dostává ve formě, ve které právě jsou mu nějak předloženy, jsou nějak zpracovány, ideálně ještě doplněny grafickými prvky. A třetím bodem je, zkuste si vytvořit vlastní MOOC. Ono vážně okolo toho je obrovský šum a obrovský takový jako trend, který ukazuje, jak strašně je to náročné, ale ono jako ve své podstatě ono to fakt nic těžkého není. A František vám teďka ukazoval 3 způsoby, jakým se dá vytvořit velice jednoduše nějaký váš vlastní MOOC. A ono častokrát to jediné, co potřebujete, je prostě nějaký trošku lepší foťák, mikrofon a dobrý nápad. A to je v podstatě to, co vám stačí k tomu, abyste vytvořili dobrý a zajímavý kurz, který může potenciálně oslovit stovky lidí.
A nyní mi už asi nezbývá, než jenom abych vám popřál, abyste se do toho kurzu případně pustili. Pokud vás zajímá to, co jsme vytvářeli my, tak to najdete na stránce www.nostis.org, ale zároveň vám doporučuji všechny ty zahraniční platformy, které už fungují jako Coursera a EDX. Najdete tam spoustu zajímavých kurzů a budu jenom rád, když se MOOCy v České republice ještě více rozjedou. Děkuji za pozornost. Dobrý den, moje jméno je Katka Hošková, jsem absolventkou KISKu a zároveň dlouholetou pracovnicí na KISKu. A jak již tady můj kolega Michal naznačil, tak mimo jiné jsem se zabývala dlouhá léta e-learningem, až stále se zabývám, a vedu tento velký kurz, který se jmenuje Kurz práce s informacemi. Je to celouniverzitní kurz, určený tedy studentům všech fakult na Masarykově univerzitě, a řekla bych, že splňuje atributy toho masivně otevřeného online kurzu, jak tady v tomto bloku dopoledním narážíme stále. Je to prostě ten MOOC kurz, jak říkal tady můj předchozí kolega. Já bych vám ve své přednášce chtěla tady trošku přiblížit úskalí i radosti toho, jak kurz vznikal a jak probíhá na univerzitě s tolika studenty. Trošku jsem si pohrála teda s tím slovíčkem MOOC, já totiž mi se vyslíbí MOOC než MOOC. Takže samozřejmě za tvorbou a vedením a koordinací takového kurzu je opravdu moc práce. Tento kurz vznikl někdy v roce 2007 jako studentský projekt na KISKu, jedním z povinných předmětů magisterských studentů je takzvaný aplikační seminář a studenti musí vytvořit nějaký projekt a v rámci tohoto předmětu právě vznikl kurz práce s informacemi. Ten kurz byl zpočátku takový menší, byl určen především studentům kabinetu informačních studií a knihovnictví, byl to samozřejmě online kurz a v roce 2012 se ho ujal projekt CINVE, což byl projekt financovaný z evropských sociálních fondů, strukturálních fondů, a došlo k jeho úplně velké zásadní přeorganizaci, jeho změně studijních materiálů, a tak jsme se ke kurzu dostali my a moji kolegové z kabinetu informačních studií a knihovnictví. A jak tady vidíte na obrázku, strávili jsme nad tím kurzem opravdu spoustu zajímavých, příjemných i méně příjemných chvilek. Pod tím obrázkem vidíte obrázek igráčku, to je takový maskot toho našeho kurzu, igráček neboli informačně gramotný panáček. To je taková slovní hříčka. Tak bych vám chtěla ukázat, jak náš kurz vypadá. Jak jsem jim říkala, je určen všem studentům Masarykovy univerzity a naší velkou výhodou je, že probíhá v informačním systému Masarykovy univerzity. Tím pádem ho můžeme studentům zpřístupňovat v již známém prostředí. Tento informační systém, řekla bych, že je velmi zdařilý, nejlepší v České republice. Má také platformu pro e-learningové vzdělávání. Já bych vám teď ukázala, jak to asi vypadá v reálu. Pardon, jsem si mohla už přihlásit předtím, ale... Takže toto je kurz práce s informacemi, takhle ho vidí studenti, když se přihlásí do informačního systému. Takhle asi vypadá jedna lekce. Tento kurz probíhá celý semestr, každý týden mají studenti zpřístupnění novou lekci a v každé lekci máme spoustu obsahu v různých formátech. Je tam samozřejmě nějaké shrnutí, studijní cíle, potom shrnutí problematiky v podobě myšlenkové mapy, což studenti velmi oceňují, dokonce si i vyžádali zdrojový kód této mapy, aby si mohli již dle vlastních potřeb upravovat, rozšiřovat, přidávat si tam svoje poznámky a tak dále.
Základní studijní materiál poskytujeme v PDF-ku, potom ve formátech pro čtečky nebo pro tablety. Máme tam spoustu rozšiřujících materiálů, nabízíme také webináře, nějaké video a audio. Videa vlastně v podstatě nejsou shrnutím toho obsahu, ale je to ještě doplnění o nějaké zajímavosti té problematiky a audio formát, který nabízíme, jsou takové zajímavé příběhy, zase doplňují tu problematiku toho kurzu. Je tam tedy spousta různých typů a formátů obsahu, což studenti samozřejmě oceňují. Snažili jsme se reflektovat to, že někteří preferují třeba čtený text, někteří video, někteří audio a tak dále. Každopádně ten hlavní studijní materiál je vždycky tady v tom PDF-ku nebo v tom formátu pro čtečky a ten mají studenti povinný, musí si ho prostudovat, aby mohli splnit potom kurz. Jak tady říkal můj kolega, musíme taky trošičku využívat nějaký nátlak, protože velmi často, pokud to není povinné, tak studenti toho moc nevyužívají. Tak, se vrátím tady ke své prezentaci. Takže, jak jsem vám již ukázala, v kurzu máme spoustu formátů. Také tam máme spoustu témat, která odráží model evaluační gramotnosti, který vznikl v rámci projektu CINVE. Tvořili ho moji kolegové. Snažíme se tam odrážet současné trendy a potřeby studentů, hlavně to, aby porozuměli textu, hlavně, aby se v něm dokázali orientovat, nějak ho kriticky zhodnotit, dokázali si vyhledat relevantní informace. V podstatě cílem tohoto kurzu je, aby student byl schopen napsat nějaký odborný text, který bude mít nějakou kvalitu, prostuduje si k tomu dostatečnou literaturu a v tom textu dokáže nějakým svým vlastním způsobem zhodnotit informace, které podává. Do jaké míry se nám to daří, do jaké ne, to je otázka. Většinou ten kurz je hodnocen velmi kladně. Je určen hlavně pro bakalářské studenty, kteří se teprve setkávají s tím, že píší nějaké odborné práce, ale máme v kurzu i magisterské studenty, i doktorandy, kteří potom ve zpětných vazbách velmi kladně hodnotí, protože takovýto kurzu je na univerzitě opravdu málo a aby se kvalitně naučili, jak psát odborné texty, většina oboru se tomu věnuje pouze okrajově a studenti jsou vrženi takzvaně do vody a poraď si sám. A v tom našem kurzu si myslím, že získají opravdu velmi zhuštěné, velmi kvalitní informace o tom, jak se zorientovat teď v tom světě informací, jak to správně zpracovat, interpretovat a potom ten text nějaký vytvořit. Velký důraz klademe na poskytnutí zpětné vazby. Jak jsem již říkala na začátku, že ten kurz obsahuje opravdu hodně práce, tak spočívá to i v tom, že za tím kurzem a jeho provozem stojí spousta lidí, nejenom za jeho vznikem, ale i potom, když ten kurz probíhá, protože ten kurz je založen na zpětné vazbě. My se snažíme každý týden studentům dávat zpětnou vazbu osobně, takže tam funguje velký tým tutorů, který každý týden reaguje na úkoly studentů a snaží se jim poradit, snaží se ty studenty naučit co nejvíce. Takže i když student, který plní ten písemný úkol, tak má ho třeba špatně, tak tutor samozřejmě mu ho nijak nezamítne nebo se snaží mu poradit, jak by ho mohl udělat lépe a snaží se ho vést tím úkolem a snaží se ho naučit co nejvíce samozřejmě. Takže jak vidíte například tady máme fórum pro studenty mezi příjmením a tak dále, protože těch studentů je opravdu hodně a my musíme nějak si to mezi sebou rozdělit, tak jsme to rozdělili podle příjmení a ty zpětné vazby poskytujeme v diskuzních fórech, takže vlastně s tím studentem tak trošku jako diskutujeme a zpětná vazba od studentů je velmi na toto pozitivní, protože vlastně mají pocit, že i když je to takový masový online kurz, takže se někdo věnuje osobně a tak nějak za ten semestr si zvyknou na toho svého tutora a obrací se na něho i s prosbami o radu a tak dále. Takže za kurzem, jak jsem ji říkala, stojí opravdu moc lidí. Ten kurz je otevřen pro 2000 studentů, to je takové nějaké maximum, které jsme asi schopni zvládnout. Tady vidíte, že jsme tam měli jeden rok 1801 studentů, to bylo zatím asi nejvíce.
jak jsem říkala, stojí zatím ten tým těch tutorů z řad nejen nás, ale i knihovníků celé Masarykovy univerzity z různých fakult, které se zapojují do tutorování těchto kurzů. A musím říct, že jsem opravdu vděčná za tu jejich práci, protože jsou úplně úžasní, výborní a vlastně tím dávají najevo, že ten knihovník je nejen prostě knihovník, ale je to taky pedagog, který může těm studentům leccos předat. A není tam jenom proto, že tam prostě za pultem jim může podat knihu, ale je to odborník na slovo vzatý, na práci s informacemi a může studenta naučit novým věcem. Tady jsem ještě připojila nějaké fotografie, abyste viděli, že opravdu spousta lidí za tím kurzem stojí. Co se týče té práce těch tutorů, tak není to jenom to, že by seděli tutoři doma za počítačem nebo někde v knihovně, ale my také během toho semestru pořádáme několik workshopů tutorských, kde se sejdeme a opravdu jednotlivé lekce probíráme. Snažíme se úkoly pro studenty vyšperkovávat tak, aby pro ně měly co největší význam a dopad jakoby praktický, aby se naučili co nejvíce. Snažíme se samozřejmě eliminovat i nějaké nejasnosti, protože čím víc studentů, tím víc problémů může vzniknout při nějakých subjektivních hodnoceních a tak dále. Takže to není to jenom práce za počítačem, ale osobní setkávání několikrát za ten semestr, kde procházíme všechno, aby to bylo úplně tip-top. A samozřejmě vždycky se najde něco, na co jsme ještě nepřišli a zase se to objeví v dalším a dalším roce. Čím se dostávám k velmi důležitému bodu, který v tomto kurzu je klíčový, a to je komunikace, a to nejen mezi námi tutory, ale samozřejmě komunikace mezi těmi studenty a těmi tutory, nebo těmi jejich vyučujícími. Samozřejmě základní komunikace probíhá prostřednictvím toho informačního systému v diskuzním fóru k tomuto předmětu. My jsme se snažili to nějak trošičku ukorigovat tím, že jsme už založili předem nějaká diskuzní vlákna tematicky. Bohužel v tom množství studentů se nám stávalo, že studenti kladli dotazy opakovaně a velmi brzy se ta diskuzní vlákna stávala nepřehlednými, proto si třeba ten další tazatel nepřečetl, to sám napsali předtím a ptal se pořád na to stejné. A já jako koordinátor kurzu a ten, který tam stojí za tím vedením té diskuze, jsem už potom neměla úplně jako byt. Prostředky, prostě nešlo to ukorigovat, tak jsme hledali, jak bychom mohli tu komunikaci mezi námi a studenty udělat pro ně atraktivnější a napadla nás spásná myšlenka vytvořit facebookovou skupinu kurzu, což byl opravdu velmi dobrý tah a v následujícím semestru se nám to potvrdilo, protože prostě mladí lidé, kteří jsou hlavními účastníky tohoto kurzu, Facebook využívají. Během prvního týdne kurzu se nám tam přihlásilo snad 90% studentů do té skupiny a komunikace probíhala mnohem plynulejším způsobem. Navíc samozřejmě tam odpadlo to opakování těch otázek a přidalo se to, že studenti si začali odpovídat mezi sebou, takže my jsme v podstatě jenom sledovali, aby tam třeba nevznikly nějaké mylné informace a tak dále, ale ten Facebook je teď pro nás takovým jakoby výborným komunikačním kanálem. Je to jakoby formální kanál toho kurzu, oficiální, ale je to v podstatě takové neformální, protože je to Facebook, je to pořád prostě sociální síť, takže je to pro ty studenty atraktivní a my tam můžeme s nimi sdílet mimo to také i nějaké další zajímavé tipy, zajímavé akce týkající se informačního vzdělávání, zvát je na různé vzdělávací semináře, workshopy a tak dále, takže to se nám osvědčilo jako výborná komunikační platforma jak mezi studenty a námi, tak i jako mezi tutory, kde jsme si založili soukromou tutorskou skupinu, kde jsme si spolu opravdu velmi často sdíleli různé dojmy a různé problémy při zpětné vazbě k těm úkolům, když jsme třeba narazili na nějaké nejasnosti a podobně, takže to je takový kanál, který nám velmi pomohl. Já se tímto dostávám ke konci své prezentace, ještě jsem vám chtěla říct takové nějaké úsměvné historky, protože samozřejmě v takovém počtu studentů dochází i třeba k technickým problémům, na které během vyvíjení toho kurzu nebo zavádění nemůžeme přijít a pak na to někdo přijde ze studentů. Samozřejmě několikrát se nám stalo, že jsme třeba nedopatřením udělali chybu v testu, že jsme zaklikli jako správnou
špatnou odpověď, samozřejmě velmi rychle nějací studenti to odhalili a my jsme to museli za běhu už toho testu rychle opravovat a ručně teda těm studentům tam ty bodíky nějak přidávat, oddělávat. Tak to bylo takové trošičku vždycky taková frenetická situace, protože to musíte strašně rychle na to zareagovat, než dalších 100 studentů to udělá špatně. My jsme potom ty testy v těch lekcích jednotlivých udělali jako autoevaluační, protože se nám zdálo, že pokud je uděláme na ostro, i když přes počítač tak, že nemají moc velký dopad, navíc je všichni dělali v neděli večer, asi tak hodinu před půlnocí, což byl vždycky ten termín, kdy to museli mít hotové a naráželi na technické problémy, které jsme potom museli řešit. Velmi nepříjemné je, když vývojáři informačního systému začnou uprostřed semestru dělat nějaké úpravy v informačním systému, které mají neblahý dopad na náš kurz, takže se může stát, že najednou studentům něco zmizí nebo nevidí nějaké naše komentáře a podobně. Samozřejmě to zase velmi rychle, na to někdo přijde a začne to upozorňovat. My musíme rychle řešit, být v kontaktu s techniky informačního systému a požádat je o nápravu co nejrychleji, protože to má pak dopad na celkem hodně studentů. Každý rok můžeme také vidět výsledky předmětové ankety. Velmi nás těší, že většina těch reakcí studentů je kladná, ale samozřejmě se setkáváme i s negativními názory. Většinou se velmi liší názory na náročnost kurzu. Někteří studenti shledávají kurz velmi náročným, velmi časově náročným i obsahově. Někteří ho shledávají jako úplná zbytečnost a všechno, co tam přečetli, už dávno ví. Těch je samozřejmě mnohem méně, ale přesto tací se najdou. Kritika se někdy objevuje také nad tím, že ten kurz je, jakoby každý týden musí dělat nějaký úkol, který je povinný, ale prostě my snažíme se je naučit co nejvíce a trváme na tom, navíc ten kurz je ohodnocen 5 kredity, což na naší univerzitě je opravdu hodně, takže ten obsah i ta náročnost musí tomu odpovídat. Takže i když je to online kurz, ti studenti každý týden opravdu musí si otevřít, musí si to přečíst, musí napsat úkol, musí ho odevzdat, musí nějak reagovat. Takže je to opravdu časově náročné, ale za ty získané informace i kredity, to podle mě stojí, takže si myslím, že děláme dobrou práci, dobrou věc a že ty studenti snad to ocení kladně. Tak děkuji vám za pozornost a předávám mikrofon.